Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte u dalšího streamu. Ať už jste dorazili nyní na záznam, který ani nevím, jak dlouho vlastně na Twitche, pár dní určitě. A nebo pokud se vám podařilo kliknout v tomto vedru ve 12 hodin při obědě na oznámení na mobilu třeba. Nebo na počítači. To se budu muset zjistit statistiky, protože statistiky na YouTube znám z hlediska přehrávání zařízení. To je poměrně velký počet mobilních telefonů vůči počítačům. Ale neznám ty statistiky na Twitchi, mě docela zajímá. Si myslím, že drtivá většina bude na počítači. Že přece jenom asi to mobilní používání nebude tak rozsáhlý, když co já vím. A vzhledem k mým obsáhlým znalostem té platformy to bude... bych radši měl mlčet, no. Co budu dělat? Budu pokračovat v práci. Budu editovat další díl Fakta vítězí, pro ty, kteří nevědí. Takový faktografický rozbor. Delší videíčko trošku. No a už mělo být samozřejmě dávno hotové, takže snaha je co nejrychleji ho dodělat. A dnes se budu soustředit zase na jeden blok. Nebo dnes. Minimálně tady v tom streamu. V podstatě já už jsem... ty řekněme skoro nejdůležitější části, což si myslím, že by taky mohlo být zajímavý tady v tom streamu, ukázat, že editování, co to vlastně obsahuje kolikrát, že to není jenom samotný proces toho, že něco dáváte, že v podstatě něco dáváte na osu, jak je zde možno vidět, která je tady v tom případě u Kišnické katastrofy skoro nedotčena, ale dostat tam ty jednotlivé bločky, které pak poskládají video, občas může dost dlouho trvat a není to hned vidět. Kolikrát tam je taková ta background práce, která vůbec prostě na té ose se neprojevuje. Což je samozřejmě u každého videa. Ale u videa, kde hledáte ilustrační záběry třeba, nebo kde potřebujete pokryt velkou audio stopu, tak v podstatě ta samotná práce vkládání na tu osu je ještě pohoda. A zdravím Kleu. Kla je prostě tyjo, Kla a Pavla, ahoj, stejně jako včera. Dva první diváci, tyjo. Tak co, jak se vám daří teďkon? Je trošku méně vedro než včera, ale vyloženě jenom trošku. Mně už se sem začíná pomalu přetáčet slunce, takže já si ještě chvilku vychutnám. Když nejsem totálně spocený, ale jenom trochu. Chvíle, pak to budu muset nějak, nevím. Jako já bych byl nejradši bez trička, ale přijde mi to takový jako na editování. Takový ne úplně... jak bych to řekl. Ne úplně OK. Tak to, co já jsem dělal ještě před streamem, bylo, že jsem prolejzal jsem všemožný weby a databanky samozřejmě, protože to, co já teď potřebuji udělat, je pokryt, že osu o takzvané kištýmské katastrofě, která se týká dětlové výpravy. Což, jak možná jste si všimli z názvu streamu, tak jsem to navázal trochu na Černobyl, protože to je třetí největší jaderná katastrofa v dějinách. Hned po Černobylu a Fukušimě. A odehrála se právě docela úzce souvisí s jednou částí dětlové výpravy. Neboť v podstatě jedna z často citovaných věcí kolem je, že byly nalezeny vlastně, že oblečení těch lidí, kteří byli na té výpravě, tak mělo vyzařovalo radioaktivní záření, jednoduše řečeno. Jo. A v podstatě o co jde, teda všichni jakoby zkoumali, ale to znamená, že by mě mohly být vystavený tam nějaký radiaci, možná tam bouchla nějaká jaderná bomba nebo něco malýho, nebo prostě je tam zabili nebo mimozemštění a tak dále, už to jelo. Ale co tam je právě zajímavé, tak kištýmská katastrofa, která se odehrála o dva roky dříve, kdy vybouchla nádrž s plutoniem, velice jednoduše řečeno, v tom zařízení, kde bouchla, což bylo v podstatě první jaderné zařízení Sovětů po druhé světové válce, kde začali vyrábět plutonium nejenom pro jadernou energetiku, ale samozřejmě pro jaderné zbraně, tak právě v tom zařízení pracoval jeden z členů výpravy, Jurij Krivonošenko. A nejen, že v něm pracoval, ale zároveň se účastnil právě i uklízení následků tady té nehody, kdy jednoduše řečeno teda vybouchla nádrž s plutoniem, protože nebyla dostatečně hlídána, ono to zařízení bylo postavené strašně rychle. A nečekaně tam byly problémy, že jo, protože tady to má ty paralely zase s tím Černobylem a celkově s tou politikou. Udělejme to co nejrychleji, bezpečnost je až druhá, která za studené války panovala. No a v podstatě to je to, co já jsem jako vysvětluju v tom videu samozřejmě, teď to jako... máte drobný spoiler, ale proto tady asi jste, že? To mě zajímalo, počítáte se spoilerama? A zdravím samozřejmě Počískejka a Jitku. A všechny ostatní, kteří dorazí.
Tak v podstatě, jelikož tam Yuri pracoval, tak je extrémně pravděpodobné, že to ozářené oblečení skutečně je vlivem toho, že se podílel na odklízení třetí nejhorší jaderní katastrofy v historii, a nebo to byli mimozemštěni, jo? To je to, jako jsme na vážkách, co? Takže já kvůli tomu samozřejmě, protože, jak jsem říkal, teď tady mám krásně osu, že jo? Jelikož já to mám primárně založený na teda voiceoveru, jak si můžete všimnout tu část, to znamená ze 100%, zatím přemýšlím o pár dotáčkách, abych to propojil, jo? Protože to je, já jsem vlastně zvolil obrácenou strategii tady toho videa, kdy já dělal jsem kompletně voiceover, to znamená kompletně natáčet všechno jenom na mikrofon, a pak vytipuju určitý části, které mi dávají smysl, a ty natočím na kameru. Protože jednoduše řečeno, natáčení na kameru je vyčerpávající a jak to bylo právě hrozně dlouhý, tak jsem si řekl, že možná bude lepší to udělat obráceně, jo, vychytat nějaký ty části, které jenom budu chtít natočit na kameru a pak do toho vložit co nejvíc v úvozovkách energie, že jo, aby to prostě fungovalo, než to natáčet, protože je to takový občas i demotivující a pak se to projevuje na tom videu a to se mi nelíbí. Že furt jako vymýšlím, jak to udělat co nejefektivnější z hlediska dopadu na to video, no. To znamená, že všechno tady to samozřejmě musí být pokryt obrázkama, že jo. A jak pokryjeme obrázkama něco, co je starý, jako z roku 57 a nebyly nic z toho prakticky žádný obrázky, že jo, což je ta nejlepší část vždycky na videu. To znamená, že většina z toho se prováděla, jak jsem říkal, už pro ty, který přišli teď, já jsem to dělal už před streamem. Jo, takže jsem hledal jsem samozřejmě, mám tady nějaký studie, které se toho týkají, hledal jsem dokumenty, které tomu jsou k dispozici. A hledal jsem samozřejmě nějaký ilustrační záběry, protože mám databanku a samozřejmě jsem se snažil, tady mám zrovna archive, protože ten jsem chtěl pro jeden záběr a projížděl jsem různý klíčové slova, abych nastahoval ilustráky, které se k tomu budou hodit, protože ne, samozřejmě všechny se k tomu hodí. A zrovna tady mám, já to zase nemám seřazený, ježišmaravčka, já to takhle sám seřadit podle data, tak by to mělo fungovat. Jak tak koukám, tak mě to, já občas to zřazení mi přijde. OK, dáme se řadit podle znova data. Stejně mám pocit, ne, neřadí se to tak, jak mělo. Občas mám pocit, že si ze mě ten Explorer dělá trochu srandu. Protože tady koukám, že to zase není seřazený. Jak, když jsem nastahoval všechny videa za sebou? Jak to, že nejsou za sebou, jo? To je... Jaký je na nich timestamp, nebo co se tady právě stalo, OK, dáme podle typu, já tady mám, vy to zrovna nevidíte, já tady mám složku otevřenou vedle, samozřejmě se stoženýma souborama, který okamžitě vytahávám ty videa. No a jsou ty videa takhle u sebe, takže já si je rychle hodím, já jsem ještě editoval teď úplně jiný video, dva dny za sebou, takže tady mám ještě věci, které s tím absolutně nesouvisejí. Keyboard typing, no to je přesně jako, ne. Taking Geiger counter, to se mi, jasně, to je ono, tady to všechno čapnu. Nebylo těch záběrů víc? bože můj, no. To je vždycky super, tady ta část. Proto jako jedna z velkých výhod, nebo jedna z velkých, strašně důležitých věcí při editování natáčení organizace, minimálně pro mě, co jsem se naučil. Se všechno štítkovat, správně popiskovat, organizovat do správných složek, protože jinak pak se z toho zblázníte. Když jsem dělal první fakta, tak jsem to moc nedělal, nebo i dřív videa. A to pak je, když se vám roste ten projekt, to je takovej chaos, že jo. Tak. Já to hodím do složky maják. Ale, to ok, udělám novou složku radši, to je přesně ono. Složky. Maják ilustránky. Tak. Dobrý. Teď to možná, teď to pravděpodobně uvidíte, já to takhle čapnu. A ilustráky, blablabla, zima, jasně. Takže čepneme maják ilustráky a hodíme to sem. Ono se to bude importovat chvilku. Jsou, něco to jsou 4K videa, takže abych si s tím mohl když tak hrát, nějak to přibližovat, modelovat a tak dále. I když výstup samozřejmě ve 4Kčku nebude, protože to není úplně nutný. A zdravím všechny, kteří dorazili teda. Opět, pěkné poledne. Ty záběry pořizuju sám, jo, běžně. Já tak jako, ale jako bacha, já mám docela solidní vlastní databanku, kterou si snažím, nebo snažil jsem se v minulosti vytvářet. A ještě jsem se nedostal k její pořádný organizaci, protože to je taková ta věc sednout si ke všem diskům, který mám. A prostě začít přehazovat a popiskovat, jo. A pak si z toho udělat ideálně nějakou Excel tabulku ještě. A to je ale práce na dny, no. Takže to jsem si zatím nenašel úplně čas. A je pravda, že na některé věci jsem používal vlastní záběry, no, to je pravda, ale zrovna když tady máme, jo, jedenou katastrofu, jedený elektrárny záběry svoje vlastní nemám, ani nic, co by odpovídalo radiaci, mám sice nějaký vybavení různých laboratoří, ale ty se absolutně netýkají čehokoliv spojeného s ionizující radiací, vesměs, jo, a tím pádem jsem v pytli, že jo,
knihovny, třeba bych mohl natočit nějaký archiv, tak ty taky pořádně žádný jako pěkně nemám záběry. Že to je takový, já to furt to mám limitovaný, no. This is hoop, asi tam máš jeden zlomek toho, co Patrik. Ale to nevím, jestli tam máš zlomek. Ale já to většinou dělám ještě old school způsobem, jo. To znamená, že když se podíváte, ono už to vlastně na tom dneska nezáleží. Ale když se podíváte na třeba tady jednoduše, jo. Mám složku Ďatlova, která už sama o sobě nevypadá úplně organizovaně, taky to ještě budu přehazovat. Ale můžete si všimnout, že všechno jedu bez diakritiky, všechno jedu bez mezer se spodníma těma, jo. To je starý zvyk, který v podstatě už není nutný, ale já to dělám pořád, aby to nekurvilo, že jo, názvy souborů. A to jedu všechno. A vždycky to má třeba Ďatlov v 13, scénář 01, pak to je vždycky scénář 02, nebo varianta 01, hypotéza kulový blesk a všechno je potržitkovaný, když to vlastně není nutný. To včera jsem takhle exportoval soubory, které nakonec měly 4 různý odrážkovaný, verze 3, RAW 1. Takže pak se v tom vyznáte, že jo, to je důležitý. Tak máme tady majak ilustráky, jo. A tady mám nějaký ilustráky, já se to pamatuje blbě, tady mám nějaký letecký záběr na jednu elektrárnu, tady se trochu hej, jako klepe, je to z letadla samozřejmě. To není špatný, i když já tam nemluvím o jaderný elektrárně jako takový, což je právě ono, jo. Pak člověk musí vymyslet, jak udělat jako reprocessing plant, jo, tady máme Černobyl. To by měl být Černobyl při západu slunce. V lehkém pohybu koukám. Jo, to použiju do části o Černobylu. Tak, pak tady máme, to je jedna elektrárna, myslím v Německu, jo. V Německu, takže to je takový krásný ilustrák, čistě spíš o jaderné energie jako takový. Pak tady máme Geek Counter, jo. Not great, no tady byl samozřejmě. Takže ten použiju taky na ilustrák toho, že se pak vlastně měřilo. Měl by tam být ještě jeden Geeger, přesně tak. A pak tady mám poslední dva trikon v tuhle chvíli. Jasně, tady to se mi líbí, to použiju na, to je pěkný záběr, to použiju na šíření toho jaderného spadu. Jako musím uznat, že tady ten shot je fakt. Jo, když si představíte, že se vám jakoby šíří ten mrak radioaktivního spadu a tady vám to ještě možná přejede do střihu dobře? Jo. Tady se to bude dát hezky střihnout. No. Co v tom hraje za chudbu, pozná to někdo schválně? Mě zajímá. A tady to je takový ilustrák, jako vložně. Čistě jsem říkal do pozadí pod nějaký studie, ale nejsem si jistý, to bylo to spíš jakože. Tak, a pak mám samozřejmě různý hovadiny stylu, výstřičky ze studií, a to už jsem si udělal nějaký screeny, což zase funguje tím způsobem. Jo. Že tyko máte, že jo, studii, třeba tady mám jednu, Russian Radiation Legacy, It's Integrated Impact and Lessons, která byla teda zdarma k dispozici, což je super, tady mi to ukazuje Unpaywall. A v podstatě je to jaká studie, souhrn vlastně jaderných problémů Sovětského svazu a jejich důsledky a dopady, jo. A je tady krásná kapitola o Čeliabinsku, což je to, co já řeším, takže tady jsou různý data, jsou tady výpisy toho, co se tam dělo, jaký tam byly dopady na počet lidí, na pracovníků, jaký byly nárůsty v rakovinách a tak, což jsou skvělý tabulky, které já mám samozřejmě si vždycky vyscreenuju, stáhnu, vložím a nějak přemýšlím, kam je dát na té části toho videa. Zároveň jsem tady našel archiv, ruský oficiální. Tady je to přeložení do angličtiny klasickým jenom translatorem, který obsahuje právě sovětský materiály naskenovaný ohledně té katastrofy. Což pro mě znamenalo, že já jsem musel stáhnout, bo je to ve formátu, se kterým jsem se dřív teda nesetkal, DJVU, což je v podstatě konkurence PDFka, takže jsem musel stáhnout DJVU Reader, ve kterém jsem to otevřel, uložil jsem to v něm jako JPEG, načež JPEG jsem vzal, vložil jsem ho tady do Yandex Translateu, nebo do Google, že ho to uděláte. Yandex Translate mi přeloží takhle, naštěstí to je strojově psaný, což se dá, a ten mi to přeloží, takže já když to označím, tak vidím zhruba anglický překlad, což není úplně dokonalý, a tady třeba, tady to je část teda z oficiálního měření Geiger counterama na místě, jo. A já třeba tady musím zjistit, co v azbuce znamenají ty konkrétní zkratky, abych věděl, co z toho je to měření, jo. No a když zjistím, že to je ta část, která se mi hodí a že ten odstavec skutečně obsahuje to, co já chci, tak ho samozřejmě opět na screenu a vložím do videa. Takže piece of cake. Piece of pačís cake. Ah, teďko byste to mohli poznat. Je to potichu, já jsem nechtěl, aby mě to přeřvávalo. Můžu dát trošičku víc nálas.
To někdo určitě pozná, tyhle je to takový distinktivní. Zovka to není, Zovka to není, jo. Správně, Captain Rookie. Správně, je to zaklínač. Si dám ke každému editu jiný soundtrack, ty. No, takže takhle to probíhá zhruba. Tady mám ještě nějaký články, samozřejmě ideálně obrázky stahuju z Wikiny, že jo. Že na to máte free licenci, což je super. No, tady jsem řešil Sieverty a blablabla, Ozjorks, což je to město. No a v podstatě teda, co já budu dělat? Dne 29. září 1957 slyšíte, co? Došlo v tajném vojenském zařízení Majak v Čeliabinské oblasti Sovětského svazu ke třetí nejvážnější jaderné havárii v historii. Tak, a to máme větu, že? Ok, co dáme na intro? Co bude efektivní na intro? Já už jsem zjistil, to jsem si dal tady poznámku, jo. Že tady budu se dotočit na kameru větu, která to trošku líp uvede, tu kapitolu. Takže to už vím, že... I když tady to doedituju, tak furt tam bude jedna věc na dotočení. Došlo a což je jako v pohodě to. To já pak vezmu všechny dotáčky a zadaně smáznu a dosadím to tam. To už vyloženě jsou to nejmenší. Co znamená, že já jsem si nastavoval ještě nějaký satelitní snímky, jo. Já jsem si nastavoval satelitní snímky. Teď uděláme velký, jenom abych se v tom rychle zorientoval. Ok, udělám jednu věc. Jak já to udělám? Mac ilustráky, report official. Ok. Já to stáhnu, počkat, abych si to nepodělal, že jo. Majak ilustráky, ok. A do složky Majak ilustráky bych mohl udělat podsložku. Jop. Uděláme podsložku do Majak ilustráky, se bude jmenovat Majak screeny, zhruba. Což budou i obrázky, ale to... To nevadí. Ok, a vezmu tady to mi tam nepustí stejné. A šup s tím do Mac screenu. To by mělo být všechno, jo. Noise. A Níčko. Tady mám teda satelitní snímky krásný, té oblasti. Já asi vyberu nějaký satelitní snímek. A pak zkusím sehnat fotku. Ten dám jako podkres, ten dám jako do, zatím do pozadí, místo tý bílý, protože stejně bude nejlepší nezačít to bílou asi. By to nemělo moc zářivej dojem na lidi, jakože všechno skvělý a úžasný. Podkres bude tady to, ta fotka se bude trošku pohybovat, řekl bych, kupředu, což by dávalo docela smysl. Takže udělám tady jenom základní animaci rychlou. Bych to pak chtěl trošku změnit. Chce směrem dolů, ale chce sem. Tak, to můžu asi nechat čistě bez... V tajném vojenském zařízení Majak v Čeliabinské oblasti Sovětského svazu ke třetí nejvážnější jaderné havárii v historii. Závod na zpracování... Ok. To není špatný. Not bad, not great, not terrible, ale ještě to něco chce. Já zatím nemám fotky toho zařízení přímo, že nečekaně první... Tajný zařízení na výrobu, na zpracování plutonia, který ještě k tomu navíc měl katastrofu, tak těch fotek má tak nějak poskrovnu. Respektive, já jsem nebyl schopný zatím najít žádnou, ale ono to půjde, jako ono se to poddá nějak. Tak bych neměl ignorovat čet, co? Čekal bys víc lidí, jo, díky ne. No to já nevím, ale je vedro a je poledne, jo, takže já si myslím, že lidi jsou buď na obědě, anebo se někde vyhřívají, i když to by bylo dost vražený. Insumnika, jasně, zdravím další, který dorazili, se ještě podívám tady do chatu, jestli se neprošvihl něco úžasného. Samozřejmě, že ten chat je úžasný, jako vždycky. Přemýšlím. Jestli Tykon má možná, bude nejlepší tady to nechat jenom s tímhletím ilustrákem. 10 vteřin je dost. Došlo v tajném vojenském zařízení Majak v Čeliabinské oblasti Sovětského svazu ke třetí nejvážnější jaderné havárii v historii. Majak, pokud neseženu nějakou fotku. Já tady mám z New York Times nějaký starý články, který hovořili o té nehodě. Jasně, abych mohl použít, protože ten JPEG by měl být ve vysokém rozlišení. Já jsem to stahoval z New York Times archivu. A v tu chvíli... Já bych z toho PDFka, jo, měl dostat high-res screen. Kištym. Paráda. To byš tak vidíte, to je článek z roku 77.
To znamená, že to, co já udělám, je, že ho trošku ořežu. A pak ten článek se nepoužiju, ale teď si vezmu z něj tu mapu. A ze spoda. Ještě pojď. Už to asi budu se doladit čísličkově. Tam ještě není úplně ideální. OK, ještě trochu. A teď samozřejmě otázka, jak moc já ho budu chtít zvětšit. No a shit, tam má ještě anchor point jinde. Ale to nevadí, to už je relativně detail. Kyštym. No a co toho by to mohlo vyjet, to když na to koukám. Akorát budu muset jenom přemístit ten anchor point, tak. Teď on to bude chtít ještě trošičku doladit. 3 zleva. 3 zprava. Ne, koukám 5 zprava. OK. A 3 ze zhora. To znamená 9. Ne, to je moc. 8. 7. To je zase moc. 7,5. No dobrý. Tady to by mohlo fungovat ve chvíli. Co já, kdy já to říkám? V českém zařízení maják. Vím, že tady je kyštym čistě. Ha, dobře. Došlo v tajném vojenském zařízení Maják v Čeliabinské oblasti Sovětského svazu ke třetí nejvážnější. Tady ještě nevíte, že se to jmenuje Kyštym, že jo? Tady na té mapičce. Ještě není úplně ideální, možná ještě vlezu do Photoshopu a místo Kyštym se napíšu Maják, ale to je možná už zbytečný. Uvidím. Nechám to zatím takhle, to jako návrh. S tím, že si myslím. Došlo v tajném vojenském zařízení Maják. Maják, tak. V tu chvíli já tady udělám rychlou věc, to je blur. Kamera blur, tak to je zbytečně rychle, tady z toho, tady vyhodíme přechod, tady ten přechod srazím na 17. Ani maják, včera by... A, 15. Bude stačit. A tady jenom udělám takovou věc. Řízení blur. Maják, včera by... A blur dáme 10. To by šlo. A pak už jenom vymyslím animaci, kterou bych tam případně tam vyhodil. Samozřejmě dalo by se říct, že logicky vzato já jdu z close-upu na to zařízení do širší mapy. Což by byl docela dobrý point. Uvidíme, jestli to nakonec neotočím. Tak by to nebylo špatný. A máme první větu. Jej. Zhruba. Jenom technická, spoluautor toho počítače se dle vykyčte Geiger. Jo, vysvětlil to jako Gigra, no. To je pravda. Akorát ty, jak to, ty jsi to napsal, tak ten tam má Geiger, ne? Ještě k tomu všemu. Dobré? To je jedno. Já s tou výslovností, to jo. To je pořád něco. Ale díky, kapitáne. Neměl bys být kapitán obvious? Co pak jste hráli? Jo, Faklínač. Jo, zaklínače. Faklínač, to chci říct dvě věci najednou. Vyřídit pozdrav od Xantuzie, zase je v práci, jo, jasný. Hele, má na totiž ještě jedna možnost, jo, když takhle vyřídit klině Xantuzie, je dost možný, že já dneska budu ještě jednou streamovat večer. A to už budu asi streamovat Civilizaci na odpočinek. Takže to je další věc, že bych streamoval dneska dvakrát. Tady to vyloženě, tady to je produktivní stream do určitý míry. Takový backstage stream a večer bude oddechový stream. Válka s Anglií je takovýhle drobnosti, znáte to. Dobře. Z 9. září 1957 došlo v tajném vojenském zařízení Maják v Čeliabinské oblasti Sovětského svazu ke třetí nejvážnější jaderné havárii v historii. Závod na zpracování plutonia a jeho použití v jaderných zbraních v té době neexistoval na žádné mapě. To je pravda. Tato nehoda proto získala označení Kyštymská katastrofa. Podle nejbližšího města v okolí. Tady to. Podle nejbližšího města v okolí. Tady to je sporný, jo. To, co tady říkám. Kyštymská katastrofa se to nemenuje nutně podle nejbližšího města v okolí, protože nejbližší byl v podstatě Oziorsk, jo. Který se jmenoval Čeliabinsk 40. A Kyštym, tyjo, se to jmenuje podle... A je to takový složitý s tím názvem, já přemýšlím, jestli tady to pro jistotu si to neudělám ještě double check. A možná tam pak hodím titulek. Takže udělám tady jednu věc, protože to teďko nebudu hrotit. Znovu ověřit Kyštym.
Protože já jsem ani nenašel, že Kishtym by bylo dřívější jméno Oziorsku, takže... A je v pohodě, to bude easy, jenom se to sem takhle hodím jako poznámku. A to dáme, to je tady ta část. Města v okolí. Ano. Všechno je to v pohodě, jo, ono v podstatě. Relativní drobnost tohle. Teda se dá když tak otitulkovat nebo pře... Města v okolí. Nehodu způsobila neopravená závada v chladícím systému nádrže s jaderným odpadem. Tak, takhle je samozřejmě otázka, jo. Když říkáte to, co způsobilo nehodu, tak tam můžete buď dát ilustrák nějaký nádrže. Ideální by bylo, aby byla na držení plutonia, což teda jako je sehnat je úplně easy, že jo? A nebo tam dáte text. Ten text by ideálně měl být co nejoriginálnější, ergo by to mělo být z toho reportu. Což by znamenalo... Což takhle, já bych tady mohl... já tady se podívám na svoje screeny, já si myslím, že jsem to nescreenoval ještě. Já jsem screenoval dopady, nikoli věk... To je ten článek, nikoli věk ten report. Jo, a podíváme se do reportu. A to jsou, ne, to je popis nehody, jasně, popis nehody a dozimeter site. To znamená, že pro mě je teďko důležitý udělat... Captain Nitpicker, jo, to taky sedí, hele. Pro mě je teď důležitý se podívat, jak to tady mají s tím popisem. Work of Emergency Commissions, blablabla, Organization of Medical and Sanitary Services. Nás zajímá tohle, jo, což já jsem jako stáhnu. Description of the accident. Tady mám totiž jeden problém. Ono by to mělo být 10 filů v podstatě, jo. A nebo minimálně 3 strany, jenže mě se to stáhne s nějakým errorem a má tam jenom jeden file. Takže já mám v podstatě jenom jednu stránku k dispozici. Já možná budu muset stáhnout jiný. Neotevřela jsem ještě nějaký DAVU converter? Zkusíme jednu věc, jo. To DAVU to PDF. Občas tady ty konvertery jsou dost jako na Pikachu, protože tam nechávají různý... ty... různý... marky, že jo, jak se tomu říká. Vodoznaky a takhle. Až 20. Ok, já to zkusím zatím s jedním. Já tam zkusím nahrát... Šmrat. Ježišmarja, to je bordel. Já tam zkusím nahrát ten. Ne, ilustráky ne. Já tam zkusím nahrát popis nehody. Ačka, to je JPEG. Crap, ok, jinak. Jinak. Já to musím najít ve stažených souborech, tady. Celý to překopíru i s těma originálama a pak to tam zkusím nahrát. A pak se divíte, že to trvá. kde pak to máme? Tady. DVUčka. Ty přetáhnu do... report of... Ofik, ne. Uděláme na to pro jistotu vlastní složku. Nehoda. Tak. A to nechám klidně takhle. A v tu chvíli... Kolikátka, že to byla? 21 až 30. OK, v pohodě. No stress. To půjde rychle. Fakta vítězí. Ježiš, to je bordel. A musím si ty podsložky z někam schovat. Dětlov. Maják. Dejve u nehoda a 21 až 30. Prásk. OK. To bylo překvapivě easy. Nebude tam nějaká chyba v tom? Ha! Nice. A tady už to mám, dobrý. To znamená, že tam ten konverter, co jsem stáhnul, je blbej. To byla chyba v tom konverteru. Bohužel to... Škoda tady toho skenu blbýho. Nicméně, jako zdaleka nemáme vyhráno, protože to, co se jako musí stát, je... Že já konvertnu to PDFko... Do JPEGu. A což udělám přes Photoshop. A ty JPEGy pak nahraju do translatoru a přes translator zjistím, kde je ta část, která popisuje příčinu té nehody. Načež tu část vystřihnu a dám ji do toho videa. Yep. Pohoda. Dáme report ofik. PDF. Yep. Ty blaho, ok, hele, dobře. Já myslím, že nebudu dělat každou... Jak jsem říká česky, to jo. Každou zdlouhavou věc nebudu dělat ve streamu, protože to mi přijde jako kontraproduktivní trochu.
Myslím, že se na mě chcete dívat, jak postupně konvertuju fajly a pak je vrážím do toho. Pak je vrážím do překladače. Nicméně aspoň vím, kde byla chyba, aspoň vím, že těch materiálů je podstatně víc. Což já jsem četl nějaký stručný výtažky, jo, což je právě to nejlepší. Ale je krása, že vůbec existují, jo, to je právě to super. Že se můžete nastahovat vyloženě oficiální sovětský materiály o té nehodě. Takže je to krásný. Takže to pak já aspoň teda vím, že to přijde sem. To byla neopravená závada v chladícím systému nádrže s jaderným odpadem. Sověti začali toto zařízení rychle budovat hned po válce mezi lety 1945 a 1948. Jasně, tady máme historii toho zařízení, tady jsem si pamatuju, nebyli jistý, jestli to pořád bude takhle fungovat. Sověti začali toto zařízení Ano, Sověti začali budovat v tom a v tom roce. Na což já vím, že máme tu stránk. Protože to se vyskytuje v té studii. To je historie, Weapons Production Complex was established in the Tekka River, something the Urals. Ok, ono to bude ještě v jiných materiálech, koukám. A tady bych jako pod kreslový obrázek, možná musel dávat tu bílou, ale mohl bych vzít ty satelitní fotky, ono to vypadá líp. Oh, Irajevil. Irajevil stream hostuje pro 9 lidí, jo, ty krása, díky. Irajevil. Myslíš, že se budou chtít koukat? Na to, jak tady edituju. Občas vyloženě prázdnou osud, jo. Tak zdravím každopádně všechny, kteří se ikonu koukají, pokud to ještě nezavřeli, teda všech 9 lidí. A nazdar, Veverko. A co teď jako Patrik zrovna dělá konkrétně? Nová fakta? Ano. Patrik teďkon edituje fakta. Patrik teďkon stříhá a pokrývá osu datlovy výpravy. Což na první pohled nemusí tak vypadat, protože se bavíme o kyštymské katastrofě jaderné, jo. Třetí nejhorší jaderný havárie v historii, ale pro ty, kteří to neslyšeli, tak ta se úzce týká Jatlovy výpravy, protože jeden z členů Jatlovy výpravy právě se účastnil uklízení těch následků té katastrofy a proto pravděpodobně bylo jeho oblečení ozářeno a nikoliv kvůli mimozemskému útoku nebo jaderné explozi. Je to takový 50 na 50. To znamená, že to, co já dělám, je hledám ilustráky k tomu a přemýšlím, jak pokryj tu osu, že jo. Což je jako úžasný proces. Jeho vojenský i civilní záměr, protože vývoj reaktorů i jaderných hlavic jde v ruku v ruce, byl v nastávající studené válce logicky utajován a v neposlední řadě uspěchán. Já si úplně nejsem úplně spokojený, byl jsem spokojený, když jsem to natočil, nejsem spokojený, když to slyším s odstupem. Se svojí intonací, řekněme. Myslel jsem si, že do toho dávám víc zájmu a přijde mi, že tam trošičku malinko chybí. Ale nevím. Sověti začali toto zařízení rychle budovat hned po válce mezi lety 1945 a 1948. Tady máme historii. To znamená, že tady bude nejlepší. Jak screen, tady se jenom podívám, mám tady. Ono v podstatě, já tady mám různý ještě obrázky z toho místa. Tady to je obrázek z nehody, to je v pohodě, tady to je taky vím kam dám. Tady máme Kyštym, jasně. Tak Kyštym by se hodila sem možná. Nejvážnější jaderné zpracování plutonia a jeho použití v jaderné. Tato nehoda proto získala označení Kyštymská katastrofa. Přemýšlím, jestli to bude vypadat dobře. To je jedna z mapek vytvořených. Kyštymská. Ne mnou teda. Ale tam záleží. Ne, editing. Ne running. Ježi, vážně se to. Ok, už jsem se lekl, že se vždycky přehodí layout, tedy když tady jsou již různý layouty editování. Jsem omylem kliknul na running. Že se to podělá. Ok, dobrý. To znamená, že já se tady podívám, jestli to má dostatečně velký rozlišení, což bych mohl udělat přes properties, ale to není ve skutečnosti špatný. To není ve skutečnosti vůbec špatný. Ha, ok, to je cool. Ta katastrofa, podle nejbližšího města v okolí. Pořád tady, ne ověřit Kyštym, ale nechám to tady, jestli to bude sedět. Si myslím, že stejně nejbližší byl Oziorsk, ale to je... Kyštymská katastrofa. Získala označení... Tady to je dobrý. Vždycky je člověk strašně happy, když najde ilustrák, který funguje, protože ono fakt... Na některý témata jsou ilustráky úplně v pohodě, na některý témata to je... To je zlo. OK. Necháme zase... Zoom je stejně nejlepší. Zoom je tady pro ty věci nejlepší nástroj. Trošku... By ještě šlo. Takhle. Bych to viděl.
A tady už nechám ease in, aby to trošku jako... Podle nejbližšího města v okolí. Podle nejbližšího města v okolí. Ne. Jo? Tato nehoda proto získala označení Kištymská katastrofa. Podle nejbližšího města v okolí. Nehodu způsobila... Jo. No druhý to tady bylo. To jako budu říkat asi často. Zdravím další, kteří dorazili. Neuvěřoval si, že by si u fakt používal nějaké schematické animace? Jasně. V pohodě, to bude totiž mnohem rychlejší. Samozřejmě, že uvažoval. A je v pohodě, uvažoval. Ale, hele, já zvládnu spoustu věcí, ale 2D animace není moje nejsilnější stránka, abych se musel strašnou spoustu věcí doučit. A nebo na to někoho sehnat. A to je vyloženě věc, kterou bych jako časem rád zařadil, ale teďkom toho dělám jinak. Mám nějaký různý templatey, který dělám přes After Effects, to znamená, že i tady mám v plánu zakomponovat popisky pomocí template těch, rozpohybovat trochu titulky, jo? Takže znamená, když tam budu o něčem se bavit, tak třeba to, co tady je teďko jako poznámka, jo? Tak řekněme, že to je text, který pak zmizí. Ale kdyby tady byla nějaká poznámka stylu, já nevím, nějakého čísla nebo nějakého data, tak to tam nechci nechat jenom se objevit, to znamená to samý zdroj, ale chci na to udělat jakoby krásnou takovou fluent animaci, takže to projedu všechno přes template, který jsem různě nazbíral, nakoupil časem. Takže tady ty věci jako ovládám. Takový to, když já třeba, že znáte intro z vydátorů, tak to je věc, kde já jsem vlastně sehnal template a byl jsem schopný ho editovat, nějak poupravit, přeházet, že jo, ty animace, loga a takhle barvy. Ale není to, že bych prostě šel do ilustrátoru a udělal si to od nule, no, což bych jako rád uměl časem. Dlouho mám pro tebe vymyšlený systém pro animovanou symbolickou grafiku. Dlaždicový variabilní systém, ze kterého bys měl být schopen při dostatečném počtu základních elementů odvyprávět téměř cokoliv, tak aby si to mohl dělat sám. Aha, to zní zajímavě. Nemám sice tušení, jak by takováhle věc mohla fungovat, ale zní to zajímavě. Kočičí paní tamhle vidím nahoře, jsem se jenom potřeboval podívat, co to je za ten. Jsou od Lukáše, tak by mohli. OK. Od jakýho Lukáše? jak teď hrajeme na tom Realmu? Jo, počkej, tady jede víc konverzací. Občas snažím. Já myslím, že by se to zasloužilo svoji vlastní grafiku. Zasloužilo, já se snažím, jediný co aspoň, tak jsem si vybral nějaký třeba font, který se snažím dodržovat základně, který mi k tomu sedí, což je nějaký ten robotoslep. A nějaký základní prvky, ale já právě nejsem grafik, jo. Jestli něco nejsem fakt, tak je to grafik. A prostě mi občas chybí takový to, já jsem schopný říct, až když tu grafiku vidím, jestli mi sedí nebo nesedí, ale vytváření mi nějakým způsobem prostě nejde samo, musím s tím strašně bojovat. Já jsem víc jako na kameru, na editování, na hudbu, na tady ty hovadiny, ale prostě grafika ve mně úplně netkví. A zároveň teda druhá věc je ta, že já jsem nejradši, když můžu ukázat co nejrelevantnější obrázek. To znamená, že pokud se bavím o, jak jsem třeba říkal tady, způsobila neopravená závada v chladicím systému nádrže s jaderným odpadem. Když mám tady větu, která prostě popisuje příčinu té závady, příčinu té havárie, tak pro mě je vyloženě, pro mě osobně, je nejlepší najít prostě třeba tu nejoficiálnější zprávu a najít tam tu příčinu. Že to je pro mě takovej ten zdroj, že jo. Takže já se snažím ty zdroje jako co nejvíc dávat, aby byly i vizuálně dostupný, protože je tam občas spousta textu. Uznávám, že to není úplně sexy, ale oddy jsou fakta sexy, že jo. A já jsem teď uvažoval o nějakých kratších videích, kde by ta grafika mnohem dávala větší smysl, že jo. To ty právě si, no tak tyjo, to bychom mohli Veverko něco tyjo poskládat, vymyslet. Já jsem nemaloval grafity, já jsem si kreslil tuškou. Což je skill, tady teď úplně nevyužívám, to jako uznám. Ale taky jsem měl v plánu, to bylo taky věcí v plánu, já jsem si měl v plánu dělat ilustrace nějakým způsobem a koupit si tablet, víte co, klasický tablet. Abych se naučil ve Photoshopu si dělat nějaký, jak se tomu říká, storyboardy a podobné věci. Oni jsou zase na to tooly nějaký jiný. A hlavně tu, jak mě vypadávají ty slovíčka, tyjo, to je hrozný. Já to slovíčko vím a nejsem schopný říct ten termín. Když máte návrh, design, jenom zhruba a podle toho se pak řídí lidi, kteří vyrábějí už ty všechny asety, třeba ve hrách a ve filmech. Já jsem úplně dementní. Hele, třeba v Pánovi prstenů to byly ty dva takový starší chlápci, ne? A ty dělali... Art design není úplně to ono. To je vyložený termín, který to říká. Concept design, ježišmarja. Boha.
Protože to nebyl skicenáče, tak ne, dobrý, je to na to spoždění, tak teď si ověřím jisté mě návrhy. Byl to concept art, no, concept art. V podstatě. Byla moje myšlenka. Potřebuješ faktické obrázky, dokumenty, skeny, suché fotky, plány, bla, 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 ale pak... Jo, to je pravda, no. Je taková ta animace by mohla pomoct právě v těch výplních, kde já tam pořádně nemám co dodat, jo. Závada v chladícím systému nádrže s jaderným odpadem. Tady vím, Sověti že začali toto zařízení rychle budovat hned po válce mezi lety 1945 a 1948. Nejen v reakci na americkou demonstraci atomových zbraní v Japonsku. To je zrovna věta, která by úplně v pohodě mohla být na kameru, když nad tím přemýšlím. Protože ono v podstatě neexistuje pořádně moc fotek. Já tam můžu hodit další screen ze studií, ale těch tam bude ještě dost. Jo, proto, OK. Uděláme to tak. Asi sem dám poznámku. Otočit. Pro ty, kteří to neslyšeli na začátku, tak v podstatě já jsem zvolil opačnou metodu natáčení. To znamená, že nejdřív jsem natočil prakticky všechno voice-over způsobem a překrývám to ilustrákama a vybírám si jenom konkrétní body, který pak natočím na kameru, aby to mělo co největší efekt. Protože natočit všechno na kameru x hodin bylo prostě únavný a pak jsem měl pocit, že už xkrát jsem... Když už opakujete tu lineu po desátý a už jedete x hodin v kuse a ještě tomu v tomhle tom vedru, tak bych tam vypadal a to nechci. Tak, tady dáme... Ah, shit. Obráce. Ne, ježiš, Maria. Stačí jeden uklik. No jasně, teď už je to. Co? Vážně? To bylo označený, já vím, ono to bylo označený totiž sem dáme kamerec. Já si fakt myslím, že to bude to. Že ono je to v podstatě, ono to má dvojí význam, jo. Jeden význam je ten, že ty je to natáčení, jo, na tu kameru. Že mně se prostě víc líbí, když tam jsou věci k tématu. A druhá věc je ta, na druhou stranu zase, že člověk musí vymyslet, aby jste nebyli odtažený od toho videa, protože přece jenom to založení na tom, že to prezentuju já nějakým způsobem, protože jinak by to mohlo být jako každýkoliv debilní dokument na YouTube, by se to dalo spíš, kde jsou prostě poskládaný obrázky a je to, že? Takže tam jako bych chci tam držet furt toho moderátora, který tam jako má to spojení s těma lidma. Jakože tam furt jsem, hele, jako dobrý, neumřel jsem, neunavil jsem se u dubbingu, takže občas tam je dobrý jako vložit. I kdyby to zrovna nebylo třeba nutný z hlediska obrázku, tak je to tam dobrý tady z toho důvodu vložit. Nejen v reakci na americkou demonstraci atomových zbraní v Japonsku. Yep. Jeho vojenský i civilní záměr, protože vývoj reaktorů i jaderných hlavic jde v ruku v ruce, byl v nastávající záměr. Studené válce logicky utajován a v neposlední řadě uspěchán. Tak a tady to přesně vím, že na to mám větu. Tady na to přesně vím, že mám větu, kterou jsem měl vyskrýnovat už dřív. Dobrý, nevadí. Dobrý, a teďka musím jenom rychle přemýšlím a se tady podívám do svých těch. Že já tady mám několik studií různých, jo. Tady několik studií. Jedna tady je Data Analysis and Physiochemical Modeling of the Radiation Accident in the Southern Urals in 1957. Což je prostě radioanalýza té nehody. Tady by měly být příčiny nehody. Jasně, to jo, jak nikdo neznal pořádně radioaktivitu, fallout, výbuch, blablabla. Já tady musím dát Ctrl F kód, který se mi z nějakých důvodů ukazuje velice zpomaleně. Dobře. Construction tady není. To znamená, že dáme... Taky ne. Nevadí, dobrý. To je vtipný, ne? Jakože... Já vím, že to tu někde mám, ale opět, kvůli tomu, že streamu, tak teď to hledat nebudu, a to pak dohledám a dám, ale vím, co přesně tam chci dát. Tady na ty tři části. Studené válce logicky... Vyloženě citace screenovaná z důvodu týhle. A v neposlední řadě uspěchán. U obou velmocí jsme v této době mohli pozorovat snahu o prvenství a získání strategické výhody, často za cenu nedokonalosti či zcela chybějící bezpečnosti. Jo, tady se bude hodit nějaký ilustrák studené války obecně. Což by bylo ideální v černobílý teda. Vůbec nevím, jestli můj... Na tady ty věci ta moje databanka úplně dobrá není, jo.
Ona je spíš na takový vyloženě ilustráky. A teď, když si dáte Cold War, tak tady budou přesně takovýhle hovadiny, kde jdou jako, to je jako super, že máte vězně, jo, který jdou takhle jako siluety, to je krása. Ale... na ty starší stock footage to není. To bych chtělo prostě, že nějaký vojenský zařízení, nebo politiky, který se baví, něco z kubánský krize třeba trochu. Jo, tady ten styl záběru by se na to hodil. Co udělám ještě do obrázku, jestli neseženu něco? Že já tam mám hudbu, obrázky i video. To by bylo super cool. OK, zajímavý, skici, OK, to je rozhodně fajn. To je vážně. To je všechno, co máte pro Cold War. OK, nevadí. Nevadí. Ve skutečnosti trochu vadí, ale... Zkusíme Military Command. To budou moderní všechno, no jasně. Jako, jak říkám, jo, některé ty ilustráky, jako ta banka je super. Ale prostě na určitý typy, no, to jsou moderní. Oni když mají něco z války, tak to jsou většinou Irák, Afghánistán. Maximálně jako ilustračně, že jsme tady v nějakém command centru a vidíte, jak to mají namapovaný, aby se tam mohli něco dát. Nebo z různých cvičení. Dobře. Ještě jenom poslechnu. U obou velmocí jsme v této době mohli pozorovat snahu o prvenství a získání strategické výhody, často za cenu nedokonalosti či zcela chybějící bezpečnosti. To si teďko nejsem jistý, to se taky může stát. Jedu nedostatečná dál. Údržba zařízení vedla mimo jiné k tomu, že si zaměstnanci nevšimli závady na chladícím systému nádrže z plutonie. Jo, to jsme zpátky u té příčiny. Což vede mě opět zpátky k těm původním materiálům. Ono se to vyskytuje v obou těch studiích, co já tady mám k dispozici. Já se podívám, jestli to není náhodou i v tom článku, který teda mám samozřejmě v PDFku, ale... Ježišmar, to je moc, ale ta kvalita je úžasná. Jsou dokumenty CIA o těch nehodách. 1961, 1972. Stalinbova, hundreds, jo, to je spíš takový obecný popis. Second report, 58, various Soviet employees and visitors in Brussels first stated independently but consciously that occurrence of an accidental atomic explosion, což taky není pravda, to nebyla atomová exploze, jo. Což je právě dobrý, jak to je zajímavý, jak tady u té nehody nikdo pořádně nevěděl nic. Jakože docela dlouho. Protože u Černobylu se to docela dovtípili rychle a tady ty informace strašně dlouho nebyly, CIA to teda věděla, ale nechtěla to řešit kvůli tomu, že jaderná energie byla cool tehdy, což je docela zajímavý. A tam se hrozně lišil, tam jsem myslel, že tam vyloženě bouchla atomovka nějaká, že tam byl test. A v podstatě bouchla nádrž, jo. Což neznamená, že to byla katastrofa jako kráva, ale... Moji vůbec tam to okolí zaneřádili jako svině kolem. To je jako právě nejzajímavější, proto tady mám ten report, tady ten. Ne, nechci importovat, tady ten. Russian Radiation Legacy. Kde tady právě shrnuje ty problémy, oni tam prostě vylejvali ten materiál do jezera, do řek, a pak to jedno jezero vyschlo. Nebo z velké části vyschlo, klesla hladina vody, že jo? A nejenom, že jo, vítr začal rozfoukávat ještě to ten materiál z toho kontaminovaného dna do okolí, takže to byl hrozná ekologická katastrofa v podstatě. Chtěl jsem se věřit, že něco takového jo, jako hodilo. Já vyloženě, to jsou věci, které bych chtěl zakomponovat. A měl už bych konečně udělat to, že jakmile dodělám jedny fakta, tak se začnu soustředit na tady ty věci, jo? Zároveň s výrobou dalších, a rovno si mě budu počítat. Což by fakt se hodilo. Dobře. Já si tady otevřu to PDFko. To je jedno PDFko. Jo, to je zrovna věc, která není úplně ideální na stream tady to. Tady, protože já potřebuju, teď bych třeba potřeboval číst. Což je prostě, jako což já udělám samozřejmě po streamu, jo. Teď bych potřeboval si sednout tomu a najít ty správné odstavce, vyskrinovat si je, doplnit je a tak. Což jako důležitý je, že vím, kam mám šáhnout, jo. Minimálně ve stříhání. Jasně, to mám jednu studii, druhou studii, tady mám Radiation Legacy, tady už vím, že to je... Ty tabulky tam doplním, jo. OK, dobrý, fajn, víme. Výbuch o síle odhadem až 100 tun TNT vyhodil do povětří masivní 160-tunový betonový kryt a umožnil únik velkého množství radioaktivního materiálu do okolí.
Mrak s radioaktivním... A vydám mrak. Tady už víme, já tady odskočím do toho, do těch ilustráků, tady musím trošku pozavírat. Project, tady vím, co chci použít. Geiger counter. Proč to je, jo, ježišmar, fit. Tady byl jeden z nich. Chemical Factory, to byl on? Jop. Tady dám ilustrák tady s tím způsobem. Mrak s radioaktivním spadem byl nesen větrem na severovýchod a dosáhl rozlohy až 20 000 čtverečních kilometrů. Nejen z politických důvodů, tak sama sovětská vláda o katastrofě nejdříve neinformovala ani vlastní občany. Teprve týden po nehodě byli evakuováni první civilisté. OK, to znamená, že tady to bude podkresový obrázek, podkresový záběr. Radioaktivním spadem byl nesen větrem na severovýchod a dosáhl rozlohy až 20 000 čtverečních kilometrů. A to bych mohl podpořit citací. A tady mám citaci dokonce, výborně, takže to rovnou udělám. To vy zase nevidíte, ale to vůbec nevadí, protože hned uvidíte výsledek. Já si to pořádně zoomnu. Tak. Vyscreenuju. Tak, screen, capture. A maják ilustráky? Ne. A nazveme to mrak. Loha. Tak. Rovnou ho vezmu, čapnu, mrak, mrak rozloha a mrak screen. Už tady to taky ono se rozstřídit trochu. Tak. 20 000 a dosáhl rozlohy až do... Tady mám dokonce jinou číslovku. Až 20, no to mělo být zhruba 20, protože každý tvrdí něco trochu jiného. Otázka, jestli to chci dát doprostřed nebo dolů. 20 000 čtverečních kilometrů. Nejen z politických důvodů, tak sama sovětská vláda o katastrofě nejdříve neinformovala... Já mi to tam nesedí. ...rozlohy až 20 000 čtverečních kilometrů. Nejen z politických důvodů, tak sama sovět... To je zrovna věc, která by tam mohla takhle krátce najet. Jo, to objevení se je prostě nudná animace už za mě. Takže já to tady takhle nechám a vymyslím, jak to tam nechám najet. Sovětská vláda o katastrofě nejdříve neinformovala ani vlastní občany. Teprve ty... Tak. Tyjo. Tady už tu začíná být hit, tyjo. Ah. Ona jim prdla nádrž s plutoniem a nikdo v elektrárně si toho nevšim. To není utajení, ale totální neschopnosti, ale byla to kombinace. Byla to kombinace neschopnosti a utajení. Černobyl all over again, akorát tady to se stalo skoro 30 let před Černobylem. Tady se bavíme o roku 57, jo. Že právě vtipný, oni to uspěchali prostě, prdla jim nádrž, toho si samozřejmě všimli. Oni prostě neřešili, oni si nevšimli, že nemají funkční systém, který kontroluje tu nádrž, chladící systém, jo. No to měli mít nějaký systémy kontrolní a ty nefungovaly. Takže oni si toho všimli až ve chvíli, kdy ta nádrž bouchla. Toho už si fakt všimli jako. Podobně jako si v Černobylu všimli výbuchu reaktoru. Akorát ty příčiny samozřejmě trvaly chvilku vyšetřit. No a pak se samozřejmě zatojovaly ty důsledky, že jo. To bylo právě ono. Týden po nehodě byli evakuováni první civilisté v zasažené oblasti a u některých vesnic to trvalo celé 2 roky, než byli civilisté přesunuti z kontaminovaného území. No, říkám dvakrát civilisté. Roky, než byli civilisté přesunuti z kontaminovaného území. Okolí... Tady to si taky to je nejhorší, já si pamatuju přesně, kde jsem to viděl. Ale budu to muset hledat, to s těmi civilistama. Určitě tabulka na Wikipedii, ale já nerad citu Wikipedii, já radši citu ty originální zdroje. Jo, takže já se podívám, jestli na hru tady o tom nemluvějí. No mám tady rozumět vlastně tabulku zasažení těch civilistů. To už jsem si vyscreenoval, to už mám připravenou. Tady schválně dám ctl F a civilians. Ok, civilian. Aha, to bylo Černobyl, jo. A fakt tady víc nemají? Fascinující. To dáme evacuation. Teďko mimochodem jsem to...
Tak on jsem v PDFku a dám Ctrl F, jo. A všechno se to týká Černobylu. Nuda. Nevadí nic, v pohodě, to já si to vyřeším pak. Jo, tyjo. Krása, jak screeny. To byla kontaminace okolí. Tu se rovnou vyhodím, to vím, že budu potřebovat. Tady máme tabulky zasažených civilistů, jop. Nebo zasažených lidí. Tady máme ten mrak rozlohu, to už jsem použil. A tady máme ještě ilustrák mraku, který se dá použít perfektně sem. Důvodů, tak sama sovětská vláda o katastrofě nejdříve neinformovala ani vlastní občany. Teprve týden po nehodě byli evakuováni první civilisté v zasažené oblasti a u nich... Jo, otázka jo, tady je perfektní. Já jsem tady použil ilustrák. ...sen větrem na severovýchod. Ale tady mám perfektní obrázek, který přesně popisuje to, co říkám. Možná, ne, já když už to vím, tak to nemůžu udělat, takže... Já použiju ten nesen větrem na severovýchod. Správný obrázek. Dosáhl rozlohy až 20 000 čtverečních kilometrů. Nejen z politických důvodů, tak sama sovětská vláda o katastrofě nejdříve neinformovala ani vlastní občany. Teprve týden... A tady by se mohl hodit ten mrak. Použiju dvě různé citace přesto, tady ten obrázek dám jako pod... Přemýšlím, jestli ho roztáhnout komplet? Jo. Roztáhnu ho komplet a nechám ho trochu se hýbat. To je otázka, jo. Nejen z politických důvodů, mrak s radioaktivním spadem byl nesen větrem na severovýchod a dosáhl... Já už vím. Necháme ho trošku se zatím hejbat na... sever. Nahoru. Tak. Dám... ease in. Trošku tak, schválně, jak to bude. S radioaktivním spadem byl nesen větrem na severovýchod a dosáhl rozlohy až 20... 1000 čtverečních kilometrů. Nejen z politických důvodů, tak sama sobě... No vydá, aspoň víme, že to by mohlo být třeba zhruba někde tady. Aspoň ten mrak bude furt vidět. No a najednou to je celý funkčnější. Sovětská vláda o katastrofě nejdříve... Občas to tak je, no. Že člověk předělá nějaký záběr několikrát, než je s ním aspoň trochu spokojený. ...mluvila ani vlastní občany. A tady? Nejen z politických důvodů, tak sama sovětská vláda o katastrofě nejdříve neinformovala ani vlastní občany. Teprve týden po nehodě byli. Tady budu používat prostředky. Evakuováni první civilisté v zasažené oblasti. Zdravím, Cortana. A u některých vesnic to trvalo celé 2 roky, než byli civilisté přesunuti z kontaminovaného území. Okolí zařízení mimochodem rozhodně nebylo před kontaminovaného území. Okolí zařízení... Jo. Dobře. Tady potřebuju civilisty. U některých vesnic to trvalo území rozhodně nebylo před touto nehodou čisté. Maják totiž používal systém takzvaného otevřeného... Jasně, tady máme, to je totiž právě, jak říkám, cyklu. Takže radioaktivní odpad byl dlouhodobě vyléván nejen do blízké řeky, ale také přilehlých jezer. Prostě to, jako příroda kolem majaků, v podstatě do dneška jedno z nejnebezpečnějších míst na Zemi. Jo, proč oni jak to vylejvali do těch jezer, tady máme satelitní snímky, tak z toho se staly absolutně brutální... Jako ono, když se na to podíváte vizuálně, tak to jezero nevypadá tak hrozně, já schválně dám to, jo. Já bych tady, jak se jmenovali ty jezera. Když ten disaster blablabla, ne, já potřebuji jenom názvy jezer teďko. Čekaj, dáme, Lake Karachay, ok. Dáme se Lake Karachay, jo. A tady má dokonce zdroje. Watch Institute, a video publishing company, Chabins 65, my se podíváme. Takže dáme si jenom Lake Karachay. Jo, tady je krásný jezero. To je výmluvný obrázek docela, když to není to ono. Tady to je krásný. To je určitě ono. Není to nějaký Pinterest, to smrdí. Si myslím, že to právě nevypadá jako, jo, to je to nejhorší. To je vyloženě jako tam, kdybyste si zaplavali, tak končíte, no. To já budu muset sehnat, no, mimochodem. Tady ty obrázky, protože spousta z nich je, že jsou na to práva, já se jelikož se snažím řešit ty práva. Tak to je pain in the ass tohle. Dáte Lake Karachay a dáte nástroje. Pětovný použití. Se obávám, že on to je Flickr, Štím disaster, takže máte Wikipedii, jasně. A tak ono je jakoby tam vzadu to jezero jedno. Satelitní obrázek. To je ale ve skutečnosti, to je na Wiki, jo? OK.
Uí. Perfekt, tady to s popiskama. Tyva, tak to chci počítat, tady někde originální. Původní soubor. Noise. Chceme, dej. Satellite image map of Mayak. Bylo před touto nehodou čisté. Mayak totiž použil... Jo, bavíme se o okolí. Perfektní. A k tomu tam přehodím citace samozřejmě. Užíval systém takzvaného otevřeného... Jop. Zase zupa. A už jenom přemýšlím nad animací. Protože před to dám citace o otevřeném cyklu. Takže radioaktivní odpad byl dlouhodobě vyléván nejen do blízké řeky, ale také přilehlých jezer. Z nich se staly jedny z nejnebezpečnějších. Jo, tady se bavíme o těch jezerách, takže já se podívám tady fotky jezer. Myslím, že to byl právě ten problém, který jsem nemohl úplně nutně rychle sehnat. Já vím, že existuje jedna. Existuje určitě jedna, která je nějakým způsobem dostupná. Vidíte, to si musím sehnat. Tady mám nějakou další mapku, ale zase mapek už máme trošku přemapkováno. To člověk taky úplně nechce. Že sem určitě přijde fotky jezer. Zaplavat si pár minut v jednom z nich a nevylezli byste živí. Dnes už je také v původní podobě nenajdete. Byla zalita betonem. Jsou totiž zalita betonem. A ono jenom jedno, jestli se nemýlím. O nehodě taky... informovala média v Rakousku. To je hrozný, když se pak to přijde ze znova. Tam malinká to chybičku. Později, ale chyběly jim detailní informace. O nehodě informovala média v Rakousku a dalších západních zemích téměř o rok později. To je pravda. Tady na to budu potřebovat výstřižek z... Tyjo, co to bylo za deník? Já to mám vypsaný někde. Tak. Izabela. Kolem, že přece jenom stream stíhám. Zdravíme tě, Izzy. Izo. Nevím, kolik jak jsem dělal tu zkratku, promiň. Nemysli, Izzy není to urážlivé. A bublinatka. Izabela bublinatka, jak je přišla krása. Si stream pustila jako kulisu k práci, teda doteď, než se mi bude někdo motat po kanclu. OK, dobře. Hele, já vůbec nevím, upřímně. Já vůbec nevím, jestli je tady to jako je zkoukatelný, jo. Já fakt netuším, že mně přijde, že to není jako vizuálně zajímavý, to je to jako... Ale tak to prostě je, no. Protože on ten editing, já nevím, jako každý to má trošku jinak, jo, ale právě tím, jak tady já u toho rovnou vymýšlím, co tam bude. Mně to přijde jako takový keci v kleci, no, ale... Rok později, ale chyběli... Každopádně víte, že fakta budou, protože tady jako vznikají, no. Navíc se rozjela spousta přehnaných svědectví o masovém umírání řádově tisíců lidí na rakovinu, které se později ukázaly jako přehnané. To je pravda. Tady použiju tu tabulku, ale budu tam muset dodat poznámku. Protože tady to je skutečný exposed rate. Tak. Řekl, že budu používat vnější safe margins hranice. Zatím to návrhu prostřed, uvidím, jak to udělám, aby to bylo jak je visually pleasing? Vizuálně příjemné? Úplně nezní dobře, tyjo. Easy, jo? Tak easy. Prostě easy. Zdroje. To je easy. Teprve v roce 1989 vláda rozpadajícího se Sovětského svazu postupně zveřejnila detaily o nehodě. Tak, detaily o nehodě, tady je evidentní, že tady se bude hodit tohle. A já, jelikož mám staženou první stránku 1 až 10, kde máme ten náš úžasný konvertor. Upload files 1 až 10 prásk. A je super, spousta různých konvertorů vám tam cpe reklamy a vodoznaky a tak, a tady ten prostě doručí to, co má. Je obsypaný reklama, má tomu to nevadí v tomhle bodě. Krása. To je teda ta zpráva, rok 94. A proč já tam mám rok 89, jo? To je přesně ono. Že někde je chyba. Že já jsem čet právě, že v roce 89 začali řešit. No vida, to zní docela to, to si budu muset ověřit teda. Protože to, co tady mám v ruce, je ten skutečný, co je ta skutečná zveřejněná zpráva, která je z roku 94. Kořenáři, vole, zase nás obelháváš. Hajzle.
Nemůžem ti věřit vůbec nic tuhle chvíli teď. To je evidentní. Krucinál Fagot. Emil Hargot. já jsem říkal, že to dám do report office, jasně, jasně. Že to, co já udělám, přemýšlím, jak tady to jakoby pojmu. Asi tu, já už vím, já tu první stránku vezmu. Otázka je, jestli to chci jako celý. Ale to vypadá docela cool tedy, ne? Jak tam naskenovaný ten blok, se to líbí. Celý, jak to je takový autentický, protože ono to je autentický, čo? Vyloženě ta zpráva. Já už vím, já to hodím do fotokrámu. Hodím to do fotokrámu, kde pak to máme 1.10, dáme otevřít ve Photoshopu. Vytáhnu jenom jednu stránku, zatím tu první titulní, jako JPEG a prásknu jako ilustrák. Protože to je ono, to je to ono, o čem se bavíme, což je vždycky nejlepší. Tak a já teda použiju jenom jednu stránku, RGB, blablabla, PDF, blablabla. Tak, super. Teď se mi to kouslo trochu, možná to nespadne, protože Adobe má strašně rád se seká. Jak já ten program jako celkově mám rád, tak někdy jsem z něj totálně frustrovaný teda. Save as Majak report na 10 ložíme jako JPEG. Tak pojď, to zvládneš, já ti věřím. Je relativně malý, ale to nevadí, protože on je tam málo dat vlastně. Prásk. Máme JPEG, zavřít, neukládat. Vlezeme do střižny, čapneme ten JPEG, tak ho tam pěkně vložíme. A to je on? Jop. Tak ho to krásně vezmu. 1989. A tady teda. 1989, vláda rozpadá. Říkám po roce? Teprve v roce 1989, vláda rozpadajícího se Sovětského svazu postupně zveřejnila detaily. Říkám postupně zveřejnila. Jako se musím obhájit, jako proč to říkám dobře, jo. Jinak to budu se natočit znova. O nehodě. Mimo jiné jsme se po konci studené války a zveřejnění dokumentů americkou vládou dozvěděli. Jo, tady je CIA, to je dobrý, na to mám článek. O nehodě. A 9, vláda rozpadající. Jak to uděláme? To, na to udělám jako animace, to nějak prásknu. Teprve v roce 1980 publikovali ruské zdroje. Teprve v roce 1989 vláda rozpadajícího... Skoro není vidět, co? ...se Sovětského svazu postupně zveřejnila detaily o nehodě. Mimo jiné jsme se po konci studené války a zveřejnění dokumentů americkou vládou dozvěděli, že o nehodě věděla od roku 1959 i americká CIA, avšak rozhodla se situaci veřejně neřešit. Což mi připomíná, že já tady na to jsem našel přece vyložené dokumenty CIA a obávám se, že jsem je nestáhl, protože jsem co? Protože jsem idiot. Review of current status, blablabla, data analyzation a New York Times. Proč jsem, můžete mi říct, proč jsem tak neschopný člověk? Proč jsem tak neschopný? CIA, CIA files, tak. Freedom Information Act, blablabla, tady má být přímo odkaz. Přímo odkaz. Ne, já jsem měl v ruce přímo ty materiály. Co, to není ono. OK, jinak, tady se asi bavíme o něčem jiným. Je to ono. The fuck? Tady to mi otevřeno vykynu, ne? To není ta knížka. OK. Dobře, evidentně to je starý, to znamená, že to musíme vzít. Copy link. Jo, už to vidím. Dáme web archive. Zkusíme tam vložit ten link a zjistíme, jestli to někde existuje ještě. Existuje. Teď už jenom, aby to bylo funkční. Shit. Aha. Nevypadá to. Tyjo, doufám. Že bych měl musel vlíct na Washington Post a hledat to ručně, jo?
shit. Damn it. OK, tak dobře, ale já jsem měl ty materiály CIA, když jsem je... Se ještě mám na složených souborů, protože tady to je... Důležité, že ve složených souborech mám asi jenom 50 PDF, takže... No stress. Ne. To už není ono. Prostě když... Když jsi blbej, neuděláš nic. Treaty Original Gazette, Complete Treaty Epistemology. Přehled, program, registrace, ty vole. Dobře, evidentně jsem udělal někde chybu. Evidentně jsem udělal chybu. Tak jinak. Jo. To by mělo být... rychlejší. Já mám ten článek o tom, ale mě jde o ty vyloženě zdroje. Tyhle, to jsem blázen. No a tady ten článek mám, že jo? Tady ten článek mám. CIA documents, ale když to je starý, tak to nemá zdroje, že jo? To musíš při vydání videa znát celý naspaně, když to tolikrát slyšíš, jo? Jako zapamatoval jsem si pár věcí z předchozích fakt. Ale problém je ten, že jak já přesto neustále přehazuju pravidelně hromadu novýho bordelu a zvědátory a nový fakta, tak některé věci už jsem trochu zapomněl, no. Musím vyvinout nějakou techniku, nebo vyvinout se naučit nějakou techniku, aby se to víc díl pamatoval. Stačí, když se to dá poslouchat, ať už něco hraješ nebo děláš fakta. OK. Takže říká Martinova tabulka o tom, že ležeš pravdu, to se dalo čekat. No tak všechno je založené na pravdě, i ta tabulka, což... To začíná logicky cukat trochu. No dobře, teď jsem, já si vyloženě vybavuju, že jsem ten dokument čet. Což tady to samozřejmě mám, protože mám přístup k Times Machine, jo. Já nechci jenom citovat New York Times z roku 77, já chci ty CIA materiály. Ale tady. Akorát je divný, že jsou... Že nebyly označeny jako přečtený. To je ono, ne? No víte, že jo? Protože to není ono, to je... Ne, to je jenom nějaký shrnutí. Ne, počkat. Počkat, Publication on Cashtim Nuclear Accident. Approved for release, jo. Ano. Ale proč je tady jenom jednostránkový attachment? To je jenom zpráva, to je jenom dopis. Ha, to je stejně zajímavý, ne? Od šéfa CIA pro Deputy Director of National Foreign Assessment. Nuclear Intelligence Panel suggested to me that we ought to try to release an unclassified version of the Kishinev nuclear accident in the Soviet Union. Apparently there are stories going around it about it. They're quite erroneous. To vyloženě říká, hele, oni mi navrhli, jo, že kolem Kishinevu se šíří spousta píčovin. A neměli, mohli bychom to možná zveřejnit, jo. Což je, jako to si stáhnu, to je zajímavý. Na to jsem nenarazil, ale já jsem měl v ruce. Povídám, že jsem měl v ruce to PDFko. Já nevím, já si připadám jak blázen občas. Prostě tady to je? Počkej, možná to jenom mluví o tom. Možná tady to se týká vyloženě jenom toho jednoho dokumentu. Možná tady někde skutečně bude. Jinak, podívám se přímo na stránky CIA. Hledání je vypnutý. Super. To je super. To je super. A ještě víte, co je super? Že celá tady ta věc je super. To jsou nový reporty, tam je k ničemu. To je tak frustrující.
OK, já vím, že mám aspoň ten článek, jo, ale já jsem chtěl ten. No nic, dobrý. Já to pak budu hledat, to už bych se zbláznil, to jsem si, že bude rychlejší, takže. Avšak rozhodla se situaci veřejně neřešit. V té době si. OK. A zveřejnění dokumentů. Tady si dám poznámku. Mat najít. Správně hnusně. Dám to vejš, aby bylo jasný, že to je. A situaci veřejně neřešit. V té době se jaderná energie těšila všeho. Jo, tady určitě vím, že jsem dělal nějaký fault. A nadšením vizím atomové budoucnosti. A tak nebylo žádoucí tento trend kazit. Mimochodem, takovýhle krásnou část se mohlo být pokryto, jo, vložně. 19 vteřin. A nejlepší, že se bavíme, jo. Všimněte si, jako co celou dobu řešíme, jo. A OK, ono to vypadá dlouhý, ale to je vložně. Jak jsme dlouhý části. 45, jsou 2 minuty v podstatě, 3 minuty řešíme. A to ještě, jak vidíte, čas musím ještě dohledat a dopokrejit, jo. A jsme už zhruba hodinovýho videa. Jasně, já jsem chtěl, jasně, a tady bude. Jaderná energie těšila všeobecně. Tak, tady jsem si chtěl hodit ten fallout pick, jako for fun. Doucí tento trend kaz. Ale no tak. Tak, dobrý. Hotový, co? Tak to necháme ve finální verzi. Mě z toho hrábne. Normálně mi z toho hrábne. A víte, co je nejlepší? Já jsem to. Dneska jsem vstal. Sednul jsem ke kompu, otevřel jsem net a během 2 minut koukám na informaci, že IKEM doporučuje na léčení bradavic homeopaty. To je takový to, když si říkáte and that's enough internet for today. Zavřít a odejít. A na všechno se vykašla. Budeš hledat jak ovčáček článek od peroutky, jo. Hackneme. Homeopatikum na zlepšení paměti, určitě. Na křivdu už mám. Ježišmarja. Dobrý, v pohodě, to dáme, v pohodě. Došlo mi kafe? To je špatná zpráva. O čem mi dochází? Nějaký čas, no tak dobrý. Mimochodem tady vidíte, jak obtížné je důvěřovat informacím zapsaným. No počkej, já jsem byl na CIA, že jo? Jsem vyloženě byl na CIA. Tady. A dal jsem hledat. A řeklo mi to, search is temporarily unavailable. Jak to, že tobě to neřeklo? Co to je tady za selekci? Co nechcete, abych věděl, CIA? Vždyť jsi na stejné stránce, ne? Jo, takhle vyloženě, že to dáš, OK, fajn. Jo, jasně, protože ono to spustí ten, jo, chápu. Už vidím hned, že tady máš kýštým nuclear accident. Ale je to v tomhle library, ve kterém jsem hledal, což je docela vtipný. Ha. OK, v pohodě. Takže to je ono? Tady už jsem byl, ne? To je furt to samý. Kademy, to je zase něco jiného, ale zase jenom nějaká zmínka. Some information through these agencies. In this regard, they have been fully briefed on the Kishtim story. Ha, no to zajímavý materiály rozhodně. Ale není to, co hledám. A teď on jsem zavřel. Ne. Jo, ale teď já jsem to předtím našel strašně rychle, jako. Fakt strašně rychle. Energy complex sanitized. To vypadá líp. Tohle vypadá mnohem líp. Co to máme za rok?
Kištym, blablabla, 64. Dobře. Už se tady baví o nehodě. Tady to je vyloženě popis toho zařízení, takže špionský matroš, jo. To je vyloženě, to je krása. Člověk říká. Tady bylo asi satellite fotografie, předpokládám. A nebo YouTube plane fotografie, to je otázka, co tam bylo. A funguje to jako text? Ne, shit, tak stáhnu. To jsou krásný materiály. Ale to není to, co já jsem pročítal teda. Takže toho mají víc. Ty bláho. Jak je možný, že předtím jsem to našel tak rychle? Opět jenom dvoustránková věc. Já už nechci dělat research, já už mám research hotovej, proč ho dělám znova? Což se párkrát, mimochodem xkrát stalo, že jsem u editování našel nějaký nový materiály. To absolutně není novinka. Podívám se, hele, kapitáne. Co je historical review program, release sanitized. No to je ono, že jo, to je accident. Se podívám, jestli by mi to vyhodil ten search. Intelligence game, picture, central edges. To je ono, no? 8.4 PDF. 8.4, ne, to taky není ono. Transportation information. Evidentně na to téma je tam toho docela dost teda. Nevíte, co mě fascinuje? Mě nejvíc fascinuje to, že to je totiž ono, to je ten dokument, podle mě. Měl to takhle jednoduchý název. A je to věnovaný přímo tomu, že jo? Jo, jo, jo. Právě, že obrázky tam jako sice byly, ale v šitový kvalitě. Tady to mi právě přišlo moc dokonalý. Tak mi řekněte, jak to, že jsem to teďko nebyl schopný najít, jako. Předtím to bylo takový, jo, CIA, jasně, jo, když to by disaster, prásk, a je to. A občas ty prolížeče fungují v záhadným způsobem. A ještě, jako to je na tom to nejlepší, že každý máme ten prolížeč jiný, že jo? Že každý pomocí, jako, že jo, tý optimalizace, každý mu funguje jiná, což, ale mě by to naopak, jelikož jsem to vyhledával, tak mě by to mělo fungovat technicky za to líp na tyhle věci. Každopádně díky za link, jo, kapitáne. To je to ono. Takže já jsem jenom, já tady nechám ten původní název, ale dám tam report CIA nehoda. Komplet. Tak. To je to ono. To znamená, že tady ať se mi to neplete, některé věci dáme do háje. Search is unavailable samozřejmě. Tady jsou memoranda, to si pak přečtu, to jsou takový ty zajímavý ty zveřejnění spolu s tím ty korespondence, že jo? Haha. Řeší, že taky to, že se je větší debata ohledně nakládání s odpadem, že jo? A že by se tomu mohli věnovat na základě tady toho problému. To je super, no. Taky stáhnout, šup. Pak budu se rozstřídit. Ty jo, chci nechat ty... Nechci, já to pak shrnu ty linky. Ale tady to je taky zajímavý. Že tady to by se dalo použít jako na ilustráky, že jo? No nejlepší na tom bude, já už úplně vidím takovou tu určitou specifickou sortu lidí. Která je na určitý, má určitý politický přesvědčení, až tam začnu citovat detailní špionážní obrázky CIA. Já to tam vyložitě schválně, s tím malinkatým zdrojem, jo, oficiální zpráva CIA. Schválně si se toho někdo chytne. Ano, občas si někdy dělám tady ty věci, čistě jako sociální experiment takovej. Tyhle, ty ilustrace jsou fakt dobrý, jakože jsem na tady to nenarazil předtím. Tak je zas dobrý, že omylem jsem narazil na něco, co využiju. To je nádhera. Už jsem to stáhnul, mimochodem. Ono mi to řekne, když tak. To dám tady. Detail. Co se mu říká? Závod. Ilustrace. Ilustrace. Tak.
Noise. A víte, co je na tom všem nejlepší? Že tady to je všechno, Martyrium, jsme udělali kvůli tomu, aby jsme sem dali ilustrák. Yep. That's worth it. Krása. Jo, ty jsi měl dvojtečku, jasně, ty jsi to použil jako vyloženě tu, jako vyloženě funkci. Jo, a já jsem to nepoužil jako funkci? Nepoužil. Já jsem totiž myslel, že jsi to zadal jako klíčový slova, a nedošlo mi, že to je funkce site, jo. Což je stejně zajímavý, že mi nefunguje interní search, ale přes Google se to tam dostane, co? Koukám, jo, vidím, jak to říkáš, jasně. No evidentně, no. To bylo něco. Tohle bylo něco. To znamená, že... Já se pak ještě musím probrat tím velkým dokumentem, jestli tam nejdu nějaký hezký ilustrační obrázky. Protože to by rozhodně bylo, to se bude perfektně hodit sem, jo. To se bude perfektně hodit do úvodu. Co tady nějaká vzdálená satelitní fotka absolutní mapičkami? Pěkně použijeme detailní ilustrace pořízený CIA, jo. To bude mnemózní. Ne, havárii v historii. Závod na zpracování plutonia a jeho použití v jaderných zbraních v té době neexistoval na žádné mapě. Tato nehoda proto získala označení... Jako tady ta mapka je sice hezká, jo, ale když si představím, že místo toho dám krásně černobílej detailní náčrt od CIA, jo. To je najednou takový uhlazený, že ta zelená jako je to trošku rozbíto... Na jednu stranu to rozbíjí vizuálně to předchozí, ale zároveň mi to rozbíjí ten bílo-černý design, že? Protože já jsem zjistil, jo. Já jsem nechtěl, když jsem koukal na Lemina, že jo, tak Lemino má perfektní videa a má je designovaný do té, řekněme, YouTube černý, YouTube šedi, tmavý zhruba jako tmá premiéra, což funguje perfektně a já jsem si řekl, že půjdu opačně a že půjdu vyloženě bílo-černá s tím, že taky nepoužívám úplně nutně černou a že dám jako podklad, prostě zkoušel jsem různý barvy, v biorezonanci jsem měl tu faktografickou modrou, ale to nějak, na první pohled jsem si myslel, že to funguje a později jsem to viděl a řekl jsem si, že to fakt nefunguje, takže jako podklad budu používat bílou vyloženě. To už se mi osvědčilo. A v tu chvíli prostě černobílá kombinace je absolutně nejlepší, že? Je nejlíp. Prostě to funguje. To znamená, že já to použiju sem? Super. I sem. To byla neopravená závada v chladícím systému nádrže s jaderným odpadem. Sověti začali toto zařízení rychle budovat hned po válce mezi lety 1945 a... Na tom se dá taky použít takový ten trojrozměrný obrázek, který použili CIA. Tyhle. Krása. Black and white filter. Na všechno samozřejmě. Na všechno nám... Black and white filter. OK, to mi vyřeší dost věcí. Protože já pak... Až skončím stream, tak se najím a... A půjdu dělat ty věci, o kterých jsem mluvil, které nebudu teď dělat na streamu, že to znamená, že začnu tady vyplňovat ty mezery. OK, nice. Vidíte to velice... Mimochodem tady vidíte, jak obtížné je důvěřovat informacím zapsaným v době studené války. Okay. Pokud jste viděli seriál Černobyl, či víte o této katastrofě víc již z dřívějška, vidíte tu velice podobný vzorec. A s tímto zatajování... A tady to je přesně část, která by měla být na kameru, jo? Takže já tady vezmu... Vezmu poznámku kem a tady to určitě dotočím na kameru. Mimochodem tady vidíte, jak obtížné je důvěřovat informacím... No to je přesně, když mluvíte, že jo, to mluvím k vám. To nemluvím už o tématu, v době to je perfektní války. Na kameru. Pokud jste viděli seriál Černobyl, fakt a mizením informací se potýkáme v menším měřítku i v případě Dňatlovovy výpravy. Přesně. Proč vlastně... Konec kamery. Vlastně o této nehodě vůbec mluvím. Protože v tomto tajném zařízení pracoval i jeden z členů Dňatlovovy expedice Krivonošenko. Tak potřebujeme fotky Krivonošenka. Já mám tady natáhaný fotky v drtivou většinu Alp, ale co tu nemám, to jsou fotky z jejich foťáků, že jo. To je obrovský množství fotek. Ale já tu ještě nemám fotky, které jsou k dispozici zde. Mám tu Krivonošenka rovnou? Jo. Tady mám Krivonošenka. Vytahaný samostatně k ním. Co, dáme ho tam jak vaští? Jo. Sympatiák. Dáme ho tam sympatiáka takhle. Maják. Jury Krivonošenko 04, jasně, proč ne? Tady to je relativně simple. Lustráky, maják, to je tady, já tady musím udělat nějaký...
Musím tady udělat víc podsložek pak. Maják, Krivonošenko, Prásk, ho sem. A šup sem s ním. Protože v tomto tajném zařízení pracoval... Protože v tomto tajném zařízení pracoval i jeden z členů Ďatlovovy expedice Krivonošenko. Byl dokonce přítomen v době havárie a pracoval na úklidu následků této nehody. Není tak příliš překvapivé, že jeho svědec... Jo, jasně, tady to udělám tím způsobem, už je mi to jasný, že použiju jeho fotky. A... V tajném zařízení pracoval jeden z členů Ďatlovovy expedice Krivonošenko. Byl dokonce přítomen... Vidím to na levou stranu. A na pravou stranu doplním citace a screeny. To bude asi nejlepší. ...v době havárie a pracoval na úklidu následků této nehody. Není tak příliš překvapivé, že jeho svetr, který byl nalezen na těle Dubininy, je jedním ze tří kusů oblečení s naměřenou radioaktivitou. Tady přesně vím, jaký použiju obrázek. To bude obrázek těch... To bude obrázek toho oblečení... Kde pak to máme? Search Death Theories, Subtrue Controversies? Krucinál, fagot. Vyloženě je to hledání těch materiálů pak. Je to nejnáročnější část na celém editu v podstatě. Jako budu pak dělat různý hodiny s After Effectama a tak, ale... Okej, jinak. Kde jsou ty kontroverze, jsem úplně blbej, já už mám pocit, že začínám... že mi to nemyslí pořádně, jak by mělo, tyjo. Tady byla kapitola Controversies, že jo. Funerals, blablabla, theories. Tady, ne? Criminals. Kontroverzi, jo. A já chci to oblečení. Tak, přesně tak. To je ono, tady jsou pěkný obrázky. Šup, pojď. Naskoč. Naskoč. Ty použiju ještě jiné, takže pak ještě... Ty určitě využijem. OK, počkej. Co já tady říkám vlastně? Je překvapivé, že jeho svetr, který byl nalezen na těle Dubininy, je jedním ze tří kusů oblečení s naměřenou radioaktivitou. Tak je evidentní, že tady ten obrázek buď musel použít samostatně, jo? Já už jenom překvapivé, že jeho svetr... Hody. Není tak příliš překvapivé, že jeho svetr, který byl nalezen na těle Dubininy... Tak, já použiju tady ten obrázek a zvýrazním ten svetr. Na to udělám nějakou masku. Nebo to hodím do Photoshopu, filmnu to třeba červenou nebo nějakou modrou, exportuju to jako JPEG a prolunu to přes tady ten obrázek, abych se s ním nemusel zbytečně štvát. Hody nejjednodušší a jsou. A navíc s nejsilnějšími hodnotami. Nevíme, jestli je snad měl na sobě v době havárie či čištění, ale vzhledem k tomu, že v zařízení pracoval a pohyboval se i v kontaminovaném území při čištění půdy se spadem, je zdroj radioaktivity v jeho oblečení celkem logický. Další dva kontaminované kusy, kalhoty a svetr, které vykazovaly zhruba po... Ok, tady je jasný, že... Tady mluvíme o Kolevatovi, kterýmu patřily ty další dvě věci. Takže tady zvýrazním ty dvě levý části, takže já si napíšu tady prásk, prásk, prásk. Zvýraznit dvě levo. Tak. Tady to vůbec nemusí být hezký, to je vyloženě poznámka na editora a půjde pak instantně do hejzlu. Něco jako lomeno, lomeno. Ty a svetr, které vykazovaly zhruba poloviční záření z radioaktivního rozpadu, patřily Kolevatovi. Kolevatov pracoval v... Tady bude ilustrá Kolevatova. Jo, to dává, zatím mi to docela funguje, tady to. Je nejlepší, ještě když už jako, když se tím proberete celou tou částí, tak vám najednou se to začne skládat a řekne si jo, to půjde. To bude fungovat, yes. Můžu si odškrtnout jeden bod z 60. Dá se literatura faktu spoilerovat? Dozavraždil, trochu mi tady ta snaha o velké detaily připomíná knížku Dozavraždil účastníky Ďatlovy expedice. Myslíš? Tady tady někde mám. Tuhle? Jsem to čet. Fakta budou lepší. Sorry.
Ne, ve vší skromnosti. Tam nesouhlasím s některýma jakoby s některým pojetím, oni jako jo, snažili se. A vlastně některé části jsou dobrý, ale je to takový tendenční do určitý míry, jo. Oni prostě využívají toho, hlavně evidentně používali podobné zdroje co já, nebo prakticky ty samý. A trošku přebírali názory autorů, aniž by si odfiltrovali ten názor, jo. Což je občas těžký, ale bylo to takový, mi to přišlo neobjektivní, no. Nebo oni se jakoby, oni se v úvozovkách snaží o objektivitu, ale s tím, že dávají prostor evidentní hovadině tak moc, že jako nevysvětlejí ten důvod, proč je to evidentní hovadina. Je to takový to klasický líbivý, aby se ta knížka líbila. No a to by bylo super, kdyby se stalo tohle, co? Jako spíš asi ne, ale kdyby se to stalo, když to já, jako to není fér, že jo? Ta knížka říká, že neví stejně. Jako je vtipný, že cokoliv si na to téma přečtete a snaží se to být aspoň trošku zodpovědný, tak oni jako naznačí, ale řeknou, že prostě jako že vlastně nevědí, no. Což jako to počkejte na závěr, ty jo. Tam nesnídal. Šel z hodin. Že fakt to budou lepší. Takže budou, pokud budou. Ne, já jsem to myslel z toho hlediska, že nevím, jestli pro lidi, ale já si myslím, že tam jako předložím ty informace ne komplexnějš, ale jak to říct? Že se budu snažit jako dát najevo, proč mám problém s těma hypotézama, jako proč jsou relevantní data pro to, abychom teda jako pochybovali o něčem. Což mi tam chybělo. No v podstatě takhle už jedny fakta skončily, že jo? Viděli jste, kdo z vás viděl Atlantidu? To na to byla přednáška, já s tím nejsem vůbec spokojený, jo, s tou přednáškou. Ale ne, naučila mě spoustu věcí teda. Třeba to, že fakta nejdu dělat jako přednáška. Ale to byl v podstatě můj závěr, že jo? Uspokojivý závěr jsem to nazval. I don't know. Hodinu a půl jsem tam povídal o historii Atlantidy a pak těžko říct prostě. Jako řekl jsem vám svoje pochybnosti, řekl jsem vám všechno, jak to je s tím vývojem a jak to kdo psal a kdo si co vymyslel. Nicméně ani nejsem prostě zodpovědně, nemůžu říct se. Ale takhle to nebojte se, u dětlové výpravy to bude, řekl bych, lehce specifičtější, ale uvidíte. Muž v zařízení pracoval a pohyboval se i v kontaminovaném území při čištění půdy se spadem, je zdroj radioaktivity v jeho oblečení celkem logický. No, docela dlouhý lustrák. Ze 3 kusů oblečení s naměřenou radioaktivitou a navíc nejsilnějšími hodnotami. Nevíme, jestli je snad měl na sobě v době havárie či čištění, ale vzhledem k tomu, že v zařízení pracoval a pohyboval se i v kontaminovaném území. Ono to asi úplně nevadí, protože tady bude ten přechod barevný. Kalhoty a svetr, tady se zvýrazní ty další dvě, jasně. Poloviční záření z radioaktivního rozpadu patřili Kolevatovi. Kolevatov pracoval... Kolevatov. Saša Kolevatov. Tady. Toho máme... Že bych použil ten druhý obrázek? Ha. Ha. Ne. Dáme si Hikers, Kolevatov. Jsem slepej? Jsem. Asi jsem slepej. Tady je. Sašík. Jakou pak tam dáme fotografii? A ona tady to je prostě docela dobrá, jako. Protože ona je takhle vysoká. The fuck? Vyložně, ty máš fotky dobrý asi jako já, tyjo. Že bych tam dal tady tu. Ty je takový neakční. Ale zase je docela vysoká. Z editačního hlediska i tam savenu. A uvidím, jestli by se hodila, protože vedle ní by se dalo dát víc materiálu, že jo. Tím chci říct totož. Toto. Přesně. Já jsem řekl. To je prostě ta nepozornost tak. Že na druhou stranu, když na to koukám, a když tady mám ten obrázek, jo. Tak Levatov je vlevo. Ne, oni to mají celý nějaký. A tady ho mají zase vpravo, Krivanošenka. Ne, takže mají ho vpravo. Jasně.
Ne, aby to dalo logický smysl, že jo. Já jsem ho umístil doleva a kdybych chtěl použít tady tu fotku, tak je Krivnošenko vpravo, že jo. Ale zase tam jsou jiný fotky, takže já bych tady tu fotku možná vůbec neměl používat. A nebo když už, tak bych měl použít jenom tuhle fotku a nevím ještě, co je hovadiny. Medium machine building. To medium machine. Tady musím zjistit, jak se jmenuje sovětský ministerstvo of the medium machine building. Dáme je na stejnou stranu. Machine building. To sice zní dost civilně, ale šlo o instituci, která zastřešovala sovětský jaderný průmysl, včetně vývoje a výroby jaderných zbraní. To je trochu problém s tím Ministry of the Medium Machine Building. Musím najít nějaký ilustrák lepší. Že takový složitý. To byla Atlantida, hrozně moc široký téma. Dětlova expedice je něco trochu jiného. No, vůbec to není široký téma. Jako paradoxně, k Dětlové expedici toho víme strašně hodně, takže... My toho víme strašně hodně, ale ne dost na to, aby to bylo jednoznačný. To je ta krása celý té věci. Do zdravím hrnečku. Takže to je ta úžasnost, jo. Už se tady začíná docela zvedat teplota, teda. Já myslím, že... Tak ve 2 hodiny skončíme, já se půjdu najíst a... Abych s tím zase 3 roky před osudovou výpravou toto ministerstvo lehce pozměnilo svou strukturu a více se věnovalo i civilní stránce jaderné energie. Například nakládání s jaderným odpadem. To se do té doby příliš neřešilo. Vytékal do jezer a řek. A? Jo, no, to se hodí. Příliš neřešilo. To. Vytékal do jezer a řek, které byly masivně kontaminovány. Našel jsem informaci o lokálním rádiovém vysílání z října. Našel jsem informaci o lokální rádiové vysílání. Vím, o lokálním rádiu, které zkoumaly vliv radioaktivního. Jasně. Tady to budu muset najít. Opět vím, o co jde. Ale vím, že jsem... Rádiovém vysílání z října 1957. Víte co, to je ten problém, jo? Mně se občas podaří zapomenout na určitou část. Října 1957. A teďkon já nevím, kde... Já to mám možná ve scénáři, ale... To je pravda, že já si tady ty poznámky dám do scénáře. Já si ho hodím před sebe, abych to měl lepší přehled. Džatlov scénář. A teďkon se bavíme o Majak... Kištymský katastrofy, jo, počkej, to má samostatný scénář vlastně, to není v rámci tý jedný velký. Kištym, je tu Kištym někde? Maják, jo. Tak. Informace, blablabla. Já jsem si tam nedal zdroj, Ježiši Kriste. V pohodě. Vidíte, že jsem profík, jo. To je prostě, to byste se zbláznili občas. No jako celý v pohodě. A... Jsem si nedal zdroj, jo. No nic, to pak budu muset najít. To byly noviny, já si vybavuju, jak ta stránka vypadala. Přesně si ji vybavuju. A bude to někde, protože to, co já ještě mám teda, tak je samozřejmě obrovské množství záložek. A... V něm... Někde. V něm to bude. Takže já to tam pak najdu. Dětlov? Ball lightning, ne, to byl ball lightning. Infrasound, secret launches, a? Není to ono? Co to je? To není ono. OK, někde tady to najdu pak. Vím, že to mám v těch. Jo, řeknu vám. A tady a pak to končí teda. Nevíme, co přesně Kolevatov v této instituci dělal, ani jestli byl v terénu. Jen to vypadá, že mohl mít možnost a tím pádem příležitost k ozáření i jeho oblečení. To je taková věta, se kterou taky nejsem úplně happy mimochodem, jo. Jako mohl by teoreticky mít možnost. Ne, nepracuješ náhodou s fakty kořenáři, co tady znáš hypotézy. Ani jestli byl v... No dobrá. Knižce, co právě čtu, se to ministerstvo jmenuje Ministerstvo středního strojírenství. Já jsem právě přemýšlel, jak to nazvat, jo. A hlavně jsem to pořádně nenašel, když jsem to zkoušel překládat. Ministerstvo středního strojírenství. Zajímavý. Já bych řekl třeba středně těžkýho strojírenství, jo, ale... Všeobecné strojírenství... Průmysl, obchod.
Že se zapodívá na Vikinu, jo? Ministerstvo všeobecného strojírenství. Dvakrát použitý název orgánu státní správy v Sovětském svazu. Od roku 55 až 57, jo, tady se přejmenovalo, to je pravda, no. To by mohlo být ono, ale proč se to a to se jmenuje všeobecný. Protože bylo ještě těžký strojírenství, že jo? Ha, no dobrý, to je sice hezký. Ministry of General Machine Building, no jasně, ale potom bylo Medium Machine Building. Bože, OK, fajn, já to nějak vymyslím, v pohodě. Wikipedie bude odraz. Odrazový můstek k výšinám. Maják. Kombinát na zpracování štěpných materiálů, proto do Ruska jen s dozimetrem. No jo, Vasilí, hrnečku, ty jo, a vyskytuješ se tam ještě? V tom, v Jekaterinburgu, ergo Sverdlovsku. Teda, co myslím? Je to Sverdlovsk, že jo? Sverdlovsk je region a jmenuje se, tak se jmenovalo i to město vlastně, jo, dobrý. Myslím, ale tam ještě seš. Protože to je, no, je to kousek, no. Je to kousek, jestli jsi třeba nešel zaplavat někdy do řeky tam okolo, nebo do jezírka. Jo. Bylo zajímavý teda. Ale je vtipný, že když se uděláte na ty fotky, které já teda budu muset nějak vymyslet, protože ono jich je docela dost, i těch řek a jezer, ale já to nemám práva, já se snažím, to je další věc, která to prodlužuje, já se jako snažím, abych to měl jako co nejvíc legal. Což občas není úplně možný a v tu chvíli pak, jak právě, že ho říkala Veverka, tak tam se hodí ta animace nebo nějaká, prostě vymyslet nějakou grafiku na to. V Čechách, a pak se vracíš, je, cool. No vidíš to jo. Takže, a jezdíš tam s dozimetrem, a byl jsi tam někde v okolí třeba majaku nebo tak. Já jsem právě, já tady mám nějakou zprávu o tom, jak funguje, že ještě jsi nějaký report, jako jaký je tam stav. Vzhledem k jeho dědictví, nebo jak to nazvali, ten anglický termín byl jiný. Ale environmentální dědictví majaku, jako to znělo hrozně dobře, ten termín. Je super, že máme člověka v terénu, jo. Jak to je vůbec s letenkama, jo? Já vím, že si to můžu googlit, ale když tam lítáš pravidelně, tak máš zkušenost. Je to jako na sehnání v pohodě a cenově v pohodě. Samozřejmě teď už je to pase, ale přemýšlel jsem, že bych někdy do budoucna jako udělal třeba nějaký doplňující díleček z terénu. Že bych se tam zajel podívat. To jsem měl v plánu už u více, svazu, více do téma. Ke třetí nejvážnější jaderné havárii v historii. Jasně, že tady doplníme CIA. Působila neopravená závada v chladě. Tady doplníme ten, co jsem převedl do PDFka. Sověti začali toto zařídit. Tady to bude na kameru. Jeho vojenský i civilní záměr, protože vývoj reaktorů i jaderných hlavic jde v ruku v ruce, byl v nastávající studené válce logicky utajován a v neposlední řadě uspěchán. Ano, a tady bude ilustrák nějakého jaderného závodu. To teď mi došlo, že dává největší smysl. U obou velmocí jsme v této době mohli pozorovat snahu o prvenství a získání strategické výhody, často za cenu nedokonalosti či zcela chybějící bezpečnosti. Tady bude citace z té studie o nedostatečné bezpečnosti při konstrukci. Zařízení vedla mimo jiné k tomu, že si zaměstnanci nevšimli závady na chladícím systému nádrže z plutonie. Příčina nehody, takže to bude zase z toho reportu. Výbuch o síle odhadem až 100 tun TNT vyhodil do povětří masivní 160-tunový betonový kryt a umožnil únik velkého množství radioaktivního materiálu do okolí. Tady bude ilustrace CIA. Marax radioaktivní... Jasně, tady to pak rozpohybuju, tady to je dobrý. Maják totiž používal systém takzvaného otevřeného cyklu, takže radioaktivní odpad byl dlouhodobě vyléván nejen do blízké řeky, ale také přilehlých jezer. Tady uděláme také animaci, citace. Z nich se staly jedny z nejnebezpečnějších míst. Ano, se musím sehnat obrázky jezer. Tak rozjela spousta přehnaných svědectví o masovém umírání řádově tisíců lidí na rakovinu, které... A tady a dalších západních zemích téměř o rok později. Tady potřebuji najít ten článek o informacích v západních médiích. V roce 1989 animace reportu vládou dozvěděli, že o nehodě věděla od roku 1989 i americká CIA. Tady budou skiny. Obtížné je důvěřovat informacím zapsaným v době. To je kamera. Proč vlastně o této nehodě vůbec mluví? Protože v tomto tajném zařízení s naměřenou radioaktivitou. Jo, cool. To by mohlo fungovat, až to dočistím. Což bych rád udělal dneska, maximálně zítra. Protože zítře k tomu taky chci dedikovat celé ještě.
A o víkendu tomu moc věnovat jenom večery. Ideální by bylo dneska dodělat maják a zítra mancie. Manciové jsou kratší. Tam bude víc screenů z reportů, z vyslýchání svědků zase. No to nakonec bude docela diverzní, to, když na ně přemýšlím. No to nebude tak úplně vizuálně nudný. Jsem se bál. U majaku byl kolega, hned odjel, rozsah dozimetru mu nestačil. Já myslel, že měl dozimetr, kde maximální hodnota byla noc, kde tady byl. Jasně, no, je mi jasný, že cena je různá. Zdravím Taldo taky. U ČSA jsou levnější než u Royal Airline? Fakt jo. To je zajímavý zrovna docela. Tak jo, lidi. Já mám představu o tady tom bloku, ke kterému jsme ještě při streamu přicházeli jako k relativně nepopsanému papíru. Který teda dneska snad dodělám. Jedna věc. Zítra bych možná podobnou dobu streamoval teda další část. Doufám, že to dneska teda zvládnu dodělat. A tam bychom se podívali na domorodce, na hypotézu o domorodcích. A možná bychom to zvládli víc, uvidím. A možná ještě dneska večer budu streamovat. Takže kdybyste nevěděli, co by, tak možná si dám dneska hodinku, dvě, zase mezi prací a prací. Tak si dám civilizaci, kde jsme včera úspěšně podrobili si Turky s nějakou absolutně minimální rezistencí, která byla prakticky potlačena. Mohl bych se vrhnout na ty Angličany taky. Dozimetr do války, to je 65 do 500 rangerů, OK. To je slušný teda. To je slušný. No jako kolem toho majaku to musí být masakr teda. Vzhledem tomu, jak masivní kontaminace tam jako dlouhodobě byla, tak to jako musí být šílený. Jako oni tam zabetonovali nějaký ty jezera, co vím, ale stejně, prostě nestačí. Jedu streamy, no. A tak já se to snažím jako, mě to na jednu stranu baví. Jo, tady to mi třeba zrovna přijde fajn, jako je to takový backstage a zároveň já pracuju a není to stream flákací. Má to nějaký smysl, je to takový fajn se jako o to dělit. A je to takový, že je to taková nadstavba k tomu, že stejně bych pracoval a stejně bych si rád zahrál. A já už pak neměl motivaci jakoby hrát samostatně, protože mi to přijde jako plejtvání časem, ale když u toho streamuju, tak to je najednou takový interaktivní a máš, člověk má takovou jako výmluvu, že to není úplný plejtvání časem. Jo. Takže v tom to je jako fajn. No jo, dobrý. Dobrý. Tak jo lidi, já to asi teďkon ukončím. Půjdu se najíst. Vám teda přeju, pokud jste ještě neobjedovali, taky dobrou chuť. Přežijte nějak to vedro. Zaklempěte někde ve větráku, u větráku nebo ve vodě. Oboje bych nedoporučoval. A případně se teda uvidíme večer. On je vlastně čtvrtek. No, uvidím v kolik. Uvidím v kolik, když tak by to bylo těžko říct. 6 až 8, 8 až 10, spíš 6 až 7 až 9, nějak tak. Co když budete mít, když vám to hodí upozornění, tak jenom jakože je ta možnost. Svedlovský incident s Antraxem? O tom ani nevím, hele, hrnečku. Já jsem mě zajímala jenom tady ta věc, takže Antrax jsem fakt neřešil, ten pro mě nebyl relevantní. Nepřišlo ti upozornění, ale to mě mrzí, to mě fakt štve, když to nechodí, ale končím. Teďkon končím. A večer bych pokračoval zase hru. Já jako končím jenom se streamem, budu pokračovat v editování. To mě štve. A já nevím, já fakt nevím, jak YouTube a Twitch vymýšlejí ty upozornění. Mně přijde, že polovina lidí to nedostává, jako, což jako je dost škodlivý, že jo? Jako, jak pak máte mít dosah k lidem, když prostě ten algoritmus to ignoruje nějakým způsobem. Nechápu. Nic dobrý, hele. Díky, tak ať se vám daří. Užijte si odpoledne, když tak večer. Zítra bude zvědátorský stream, ještě tomu navíc, takže teď stream za streamem. Chrlíme to. Zleva zprava. A mějte se fajn. A zatím čau. A díky, že jste přišli teda. Ani bych se nesnažila chápat ty algoritmy. Jo. Člověk si už myslí, že je trochu chápe a oni se chovají jak chtějí. Ne? Tak zatím, mějte se, hele. Čau. A zastavit.